Svět spotřebuje miliardy roušek a respirátorů denně. Budou se někdy recyklovat? A jak by se dali využít třeba ve stavebnictví? Obří obchod za skoro 180 miliard korun. Proč Amazon kupuje slavné filmové studio? Budeme sledovat premiéry hollywoodských trháků hlavně na internetu? Nucené přistání letadla v Bělorusku. Jak tvrdé budou odvetné sankce pro Lukašenkův režim? Těším se na vás ve Střepinách. V neděli ve 22.55 na Nově.